One. Jo. Musíš do minus jedna. Tak. Fajn. Vezeme se a pak si to jdeme nahoru. Teď čekat nebudem, nejsme blázni. To je minus výtah. Takhle mě jsi našel ten výtah, tak to je důležitý. A jdeme domů a pak uvidíme, už jen spát. Tak uvidíme. Tak pojď. Nebo kde to jsme? Wow.